Hej, námi a panové chlapci, ještě tam, moje jméno je Frixin a já vás vítám u nového videa, ve kterém si ukážeme, jak zdarma, rychle a doufám i pro vás snadně zbohatnout na hře Counter-Strike Global Offensive. Právě se nacházíme na webové stránce csgolaunch.com, pokud tuhle webovou stránku ještě neznáte, tak určitě na ní budete mít odkaz v popisku videa, můžete si na ně kliknout a rovnou vás to přehodí na tuhle stránku. A vlastně v čem tahle stránka spočívá? Určitě jak vy, tak i mě by se hodili nějaké ty eura na Steam peněžence, aby jsme si mohli koupit nějaký ten skin na Counter-Strike nebo například nějakou novou hru na Steamu, co vyjde, nebo něco podobného na Steamu, prostě nějakou tu transakci, a jedna z cest, jak toho zdarma dosáhnout, je právě tenhle web. Tenhle web spočívá na bázi v tom, že vy vlastně vsadíte na nějaký zápas, nejlépe na váš nějaký oblíbený tým, u kterého jste si jistí, jak to v tom týmu chodí, a můžete se na něj spolehnout. Například tady vám dám příklad SK versus EB, už to tu vidím, moc se v tom nevyznám, jestli je to vůbec EB, jestli se to tak čte, ale tady to můžeme zrovna vidět jako příklad SK versus teda ten EB. A my si třeba zvolíme, že... Nebo já vám to úplně rovnou názorně ukážu. Dostaneme se přímo k jádru věci a zkusíme si i vlastně ukázat, jak přesně funguje ta sázka a co můžeme případně i vyhrát. OK, takže první úplně tlačítko, které vlastně provedete na tomhle webu, pokud chcete zakládat sázky, je kliknout na tohle zelené tlačítko, které vás spojí s vaším Steam accountem. Nemusíte se bát, myslím si, že tahle stránka je prověřená a dostatečně bezpečná. Tady můžete i vidět, že... Tady, kde to je? Ano. S touto stránkou bude sdílen pouze unikátní číselný identifikátor, nikoli přihlašovací údaje k vašemu účtu služby Steam. To znamená, že tahle aplikace nemůže nijak, vlastně, prostě nemůže nic. Takže OK, takže přihlásíme se tady. OK, takže už je nás Steam vlastně spárovaný s touhle stránkou csgolaunch.com a už si můžeme tedy ukázat, v čem spočívá to zbohatnutí na hře Counter-Strike Global Offensive. Tak jak už jsem tady říkal, je tady zápas SK versus EB, který opravdu ten zápas je uskutečněný, tady na něho vidíte stream, teďka je offline, protože ještě vlastně nezapočal, nevím, kdy započne, to ještě jsem se úplně tady v tom nevyznal, ale pokud vy se vlastně o to budete chtít zajímat, tak určitě na to přijde. Ale vidíme tady nějaký kurz, tady valuje a vidíme tady i nějaké ty procentuální vlastně úspěch, jak to může dopadnout. Tady vidíme, že je 77% šance, že vyhraje vlastně SK, ale jak jistě víte, tak ve světě CSGO se může stát úplně cokoliv, že najednou třeba ten EB porazí ten SK a vy přijdete naprosto o všechno, co vsadíte. Ale OK, jak už jsme si řekli, tak Steam je spárovaný s touhle stránkou, to znamená, že i náš inventář je spárovaný s touhle stránkou, to bych vám chtěl ukázat, kdyby mi tady nevyskočil error, momentíček, tady ještě nemáme možnost zvolit si, tak ještě moment, tak ještě si dáme tedy takhle nějaký jiný zápas, tady například, co, tady Fnatic, to je zajímavé, takže tady, ne, tak ten už byl From Now, my musíme dát tady E-Frag versus Vega, dámy a pánové. Takže E-Frag versus Vega, tady už ten inventář máme. Takže jak už jsem říkal, je to spárované se Steamem, takže i náš inventář je tady spárovaný. A my si chceme například vsadit na ten tým E-Frag, nebo nevím, jak se to, dámy a pánové, čte. Takže na něj si budeme chtít vsadit. Tady už vidíme kurz, ale to vám názorně ukážu. Takže vsadíme si například, tohle to jsou reálné hodnoty, kolik na vlastně trhu stojí ty skiny, které tady mám teďka. Takže dáme si tady třeba jenom na zkoušku tady FAMAS, potom další FAMAS a SG553. Takže dohromady tyhle 100 itemy mají hodnotu 1,56 €. A když vsadíme na tým Vega, tak můžeme vyhrát 8,77 €. A když vsadíme vlastně tuhle 100 nabídku na tým E-Frag, tak můžeme vyhrát 1,56 €. Proč je to tak málo a proč je to tak moc, to je samozřejmě, protože na tohle 100 tým je 80% šance na výhru, tady pouze 15, tak proto je tady menší ta šance na výhru než tady. Je tady o dost větší, až osminásobně. No, ale jak to funguje? Tak my si tady vsadíme na ten tým E-Frag a chceme vyhrát tedy ten 1,56 €. A jak to vlastně funguje? Takže v případě výhry nám to vrátí ten náš vklad plus skiny v hodnotě 1,56 €. V případě, že to prohrajeme, nedá nám to nic.
OK, takže dáme si tady place bet, zaklikli jsme si tady tým. Place bet, teďka nám to řekne, že to je zaneprázdněné, to se občas stane, takže musíte tam vícekrát prostě poklikat, třeba i 10krát, 15krát, protože těch botů, kteří tam dělají vlastně ty transakce, tam není moc. Nemůže jich tam být 100, že jo, musí jich tam být jenom pár nebo pár, určitě jich tam možná i 100 bude, ale pro celý svět, že jo. Takže OK, už se nám ta transakce dělá, tady vidíte wait a bit for a bet offer, protection code a bot name. Takže ten bot se jmenuje Carson City. Takže ještě stále budeme čekat. Please wait a bit. Tak, your offer is ready. Teďka si dáme tedy my bets. A tady už vidíme ty naše naše sázky. Tady jednu, kterou jsem si zkoušel už před natáčením vlastně cvičně, a tady je ta naše. Jinak ještě tu nabídku musíte potvrdit tady, your offer is ready. Musíte na to kliknout. A následně vám vlastně přijde, jo, tady dáte potvrdit obsah obchodu, zakliknete, ano, jedná se o dárek, dáte uzavřít obchod, teďka přijde, moment, nedošlo k chybě, přihlašili jste se z nového z důvodu ochrany vašich položek, nebudu muset 7 dní z tohoto zařízení obchodovat, protože jsem se přihlásil vlastně z jiného účtu, jinak by ta transakce šla úplně v pohodě, jenomže jsem byl před chvilkou přihlášený na notebooku a tady je ta protekce, že když se teďka přihlásím vlastně z počítače, tak mi to teďka nebude moc jít po dobu 7 dní, ale to vůbec nevadí. Pokud byste vlastně zmáčkli tlačítko uzavřít obchod, tak už by vaše sázka byla na dobro vsazena a už byste pouze čekali, jak váš ten zápas dopadne, buď živě na streamu nebo nějak jinak. OK, takže doufám, že jsem vám pomohl. Pokud máte nějaké tipy, triky nebo byste mě chtěli nějak opravit, tak určitě mě opravte do komentářů. Díky moc Simonovi z naší stránky vlastně facebookové, která se zabývá hrou Counter-Strike Global Offensive, odkaz na ní máte v popisku videa. Díky moc Simonovi, že mi vysvětlil, jak to vlastně funguje a ukázal mi, jak vlastně snadno, jednoduše a hlavně zdarma zbohatnout na hře Counter-Strike Global Offensive. OK, takže pokud se vám tohle videjko líbilo, určitě zanechte like, pokud ne, dejte dislike a pokud ještě nemáte odběr na tohle channelu, jebněte tady odběr. Já se s vámi loučím, mějte se fanfárově, vyhrávejte, ahoj!